den, je pátek ráno a já vás vítám u mého dalšího videa. I když je ráno, tak já se tady hodně těžko hledala stín, proto rychle začnu a ukážu vám knížky, které jsem přečetla minulý týden, než by se začne svítit sluníčko. Jako první bych vám chtěla ukázat knížku, Když jsme ještě věřili na mořské víly. Já jsem tuto knížku dostala od nakladatelského domu Grada, vydalo ji nakladatelství Metafora a mě ta knížka oslovila svojí anotací a hlavně se mně moc líbila ta obálka. A opravdu obálka prodává a to moře, ta pláž, to mě hodně oslovilo, taková ta večerní pláž, zapadající slunce. Já jsem hrozně ráda jezdila k moři, letos to nějak nevyšlo, nevím, jestli to ještě vyjde, proto jsem si říkala, že si aspoň něco přečtu. Ta knížka ale není vůbec sluníčková, není jakoby úplně taková letní a oddechová, ale ta knížka je to román pro ženy, možná je trošičku i depresivní, a trošičku těžší, ale mě ta knížka vzala dech a líbila se mně moc. Já nemusím pořád jenom takové ty lehké oddechové a sluníčkové knížky. Já mám ráda knížky, které mají příběh a tato knížka ten příběh opravdu měla. Hlavními hrdinkami jsou dvě sestry, Kit a Josie, které prožívaly, dalo by se říct, takové idylické dětství na kalifornské pláži. To dětství se opravdu zdálo prosuněné, krásné, sestry na sobě hodně visely, ale jak rostly a dorůstaly, tak jejich životy se postupně oddělovaly a každá se vydávala trošičku jinou cestou. V současné době je Kit přesvědčená, že Josie zahynula při teroristickém útoku ve Francii. A je o tom přesvědčená spoustu let, je o tom přesvědčená její matka až do doby, kdy uvidí Josie v televizi. Když Kit uvidí Josie v televizi, tak je naprosto úplně jistá, že je to její sestra a i když já jako čtenářka jsem si říkala, že to může být omyl, že tomu nemusíme úplně tak věřit, už bylo hodně knížek napsaných, že se někdo takto vydal za takovým přeludem, tak Kit ani nechce svoji sestru hledat, má proto své důvody, které nám hned neodhalí. Ale matka těchto sester naléhá na Kit, aby se vydala na Nový Zéland, s kam ta reportáž televizní byla a zkusila svoji sestru najít. Kit se rozhodne, že se teda pokusí tu sestru najít, i když sama neví přesně, jestli ji chce najít, co jí vlastně chce říct, jak se vlastně má zachovat, protože když tolik let, myslím, že 19 snad let, se ta sestra neozývala a přitom žije, tak je to opravdu zvláštní. Ta knížka je psaná jak z pohledu Josie, tak z pohledu Kit. A obě dvě zde popisují svoji současnost, svůj současný život, to, co se jim děje teď. A přitom vzpomínají na to, co se jim dělo v dětství, co zažívali a prožívali ve svém mládí a dětství. Tady tato minulost a tyto vzpomínky se tu odhalují opravdu v ději, kdy probíhá jejich současný život. Není to nijak oddělené, není to, že by to byly třeba zvláštní kapitoly minulost a současnost, ale vždycky je kapitola jedné z těch sester, která prožívá něco teď a přitom se jí ty vzpomínky na tu minulost vrací. Takže opravdu musíte tu knížku číst poctivě, a musíte, protože ty vzpomínky prostě nejsou nijak oddělené a ani odstavcem třeba ne, takže musíte opravdu číst tu knížku poctivě, abyste se dozvěděli, co se v minulosti stalo. Ta minulost opravdu odhaluje překvapivé skutečnosti, překvapivé, řekněme, kostice ve skříni.
A opravdu po celou dobu toho čtení té knížky je pořád co a co odhalovat. A vy sami nevíte, proč vlastně Josie přijala identitu někoho jiného, proč ona to udělala, že se zapřela svojí rodině, proč vlastně sehrála to, že zemřela a chtěla na svoji matku a sestru zapomenout. Co se mnou ještě docela dost otřáslo, kromě toho, co se sestrám stalo, tak i popisované zemětřesení, které na mě dolehlo o to víc, že tady na Moravě v nedávné době proběhlo tornádo, takže bylo to poměrně srovnatelné se zemětřesením, které je tady popsané. Ta knížka za mě opravdu právě dostala 5 hvězdiček, protože ona na mě zapůsobila, to téma na mě hodně dolehlo. Já tu knížku můžu fakt doporučit všem, kteří nechcou prostě číst jenom romantické a krásné knížky, ale kterým nevadí číst i trošku to depresivnější téma, řekněme, něco složitějšího, ale vážnějšího. Knížka má určité poselství a je překvapivá. Mně se líbila moc. Určitě to téma, které tady je, poměrně originální. Já jsem se s ničím takovým úplně ještě nesetkala a je to určitě román pro ženy, společenský román pro ženy, řekněme. Myslím si, že jo, že spíše pro ženy. Ale líbilo se mi to opravdu, opravdu hodně. Takže asi tu knížku budu mít mezi nejlepšími knihami za rok 2021, protože hodně, hodně mě oslovila. Jako další knížku jsem si vzala knížku Ve vlastním stínu. Ta knížka je tu označená jako znepokojivý a nepředvídatelný thriller. Já bych možná spíše řekla, že to byl psychotriller, anebo možná i více psychologická knížka. Mě docela překvapilo, že měla nebo má poměrně nízká hodnocení na databázi knih. Mně se ta knížka líbila, a takže já jsem jí dala těch 5 hvězdiček, ať se trošičku polepší. A musím říct, že je to zase něco jiného, je to zase něco originálního, opět to není nic sluníčkového. Myslím si, že jsem tentokrát si žádné sluníčkové knihy nevybrala. Někdy mám tu ruku prostě takovou, že si vybírám hodně podobné témata. Tady máme hlavní hrdinku Gray, která má za sebou taky těžké dětství, složitou minulost a v její minulosti je nějaký zločin. Ona se taky skrývá, taky má jinou identitu a chce být spisovatelkou. Přijímá místo asistentky u právě známého spisovatele, slavného spisovatele, který ovlivnil právě její život a který ji tak trošičku přivedl k tomu, že ona chce být spisovatelkou, ona k němu vzhlíží, no ale jako zaměstnavatel není zrovna dobrý člověk, není to, co si o něm myslela. Ona se ale v této chvíli seznámí s jeho ženou Laurou, která je významnou právě blogerkou, knižní blogerkou, je vlivná knižní blogerka, není to jenom tak jako my třeba, ale ona opravdu má vliv na to, co se bude vydávat, které knížky se budou vydávat a dokáže jim udělat reklamu a udělat ty knížky opravdu takové populární. A nakonec se právě Grey stane Laurinou asistentkou a stane se pro ní nepostradatelnou. Ten příběh vypadá poměrně jednoduše, mně taky ze začátku připadalo, že to bude jednoduché, ale
ta knížka má, i když je psychologická, tak má momenty neuvěřitelného napětí, jsou tu překvapivé zvraty a hodně nečekané rozuzlení. Mě opravdu některé věci překvapily, ta knížka ukazuje, jak lidi s sebou navzájem manipulují a že může jít i o život jako takový, jako úplně. O to, že se vám život úplně změní, nebo opravdu úplně o něho přijdete. Opravdu ta knížka je zamotaná, je tu spousta tajemství. Já jsem ta tajemství do poslední chvilky všechna neodhalila a opravdu ta knížka manipuluje i se čtenářem. Já jsem jí dala s čistým svědomím 5 hvězdiček, mě bavila, líbilo se mě, jak skončila a líbilo se mě, že mě překvapila. Jako další knížku tady mám od Harlana Cobena Temné lesy. Já mám autora hodně ráda, už jsem od něho četla spoustu knížek. Tady tato knížka je jednou z jeho prvotin, nebo je prostě z počátku jeho tvorby, já přesně nevím, je to vlastně nové vydání. A musím říct, že ta knížka je opět velice dobrá a čtivá. Máme tady hlavního hrdinu, který je prokurát nebo okresní státní zástupce a máme tu spojené dva případy. Případ, který se týká současnosti toho, jako kdy on jako státní zástupce zastupuje ženu, která byla zneužita nebo znásilněna, kdy on se soudí a proti němu jsou opravdu silní soupeři, velice bohatý mladík a jeho rodina. Ale náš hlavní hrdina se taky pouští do vyšetřování starého případu, z případu z jeho mládí, kdy právě v lesích zahynuli nebo zmizeli 4 mladí lidé. Z toho 2 se našli mrtví s podříznutým hrdlem, ale 2 se nenašli doposud. A teď jeden z nich je nalezen, sice mrtvý, ale o 20 let starší, z čehož vyplývá, že tenkrát asi nezahynul. Právě že tím čtvrtým člověkem byla sestra našeho hlavního hrdiny a on teď doufá, že taky přežila a že ji někde najde. Vydává se opravdu po stopách té minulosti, vydává se po stopách toho nalezeného mrtvého, který vlastně bylo těch 20 let starší. Chce zjistit, co se dělo a jestli je možné, že jeho sestra je taky naživu. Musím říct, že opravdu knížka je velice čtivá, je zajímavá, jako vždy Harlan Coben to opravdu umí. Já jsem dala této knižce ale jenom 4 hvězdičky, protože mě přišla hodně, hodně překombinovaná a když už se do toho zapletlo KGB a špionáž ruská a tak podobně, tak pro mě už toho bylo až a já úplně tady tyto knižky, kde se motá tato špionáž, úplně nemusím, takže toto mě trošičku vadilo, závěr mě přišel úplně moc překombinovaný, ten zvrat byl dost, řekla bych, že až nevěrohodný, ale jinak ta knížka je fakt čtivá, kdo má autora rád, tak ten si zase přijde na své, takže určitě můžu doporučit. Jako další knížku jsem si vzala knihu Zuzanin dech, kterou už určitě většina z vás četla, já jsem ji všude možně viděla. Všichni četli Biloni stream u Irenky Skýhánkova a tak mě nedalo, než si knížku taky přečtu. Já jsem si tu knížku půjčila z knihovny a musím říct, že ano, že jako jsem byla ráda, že je z knihovny a že ho zase vrátím do té knihovny. Určitě knížka už svým stylem nebude pro každého, je napsaná stylem prostě Jakuby Kalpaty, která píše bez přímých řečí, píše tak nějak hodně poeticky a příběh Zuzany, židovské dívky, která je dcerou cukrovarníka, bohatého samozřejmě cukrovarníka,
není bohužel nic originálního. Ten příběh sice je silný, autorka tu hodně dlouho a idylicky, docela jakože plasticky, jak někdo napsal, popisuje Zuzanino dětství, které vlastně se prožívá za první republiky, kdy je ten průmysl na vzestupu, kdy opravdu ty židovští podnikatelé mohli prosperovat a prosperovali a Zuzana jako fakt dcera cukrovarníka měla všechno, oni byli fakt bohatí a ona se v tomto dětství ale kamarádila s obyčejnými hochy, s Hanušem a Janem. A jako děti byly taková nerozlučná trojka. No a dál potom přichází válka a co se dělo ve válce, to všichni víme, takže opravdu tady tyto knížky jsou vždycky silný příběh, ale dalo by se říct, že vždycky je to to samé, stokrát jinak. A ta knížka prostě má osnovu, kterou známe, která je předvídatelná a která tak příliš člověka nepřekvapí. Já jsem četla u spousty lidí, že u té knížky pláčí a já jsem tady ten moment očekávala, kdy mě ta knížka dojme nebo vezme za srdce natolik, že budu plakat. To se nestalo, já jsem opravdu nenašla tady to místo. Nejvíc asi je zajímavý konec té knížky, konec toho, jak Zuzana vlastně pokračuje po válce, což je vždycky takové to boom pro člověka. My všichni máme ten pocit, že po válce, po osvobození, že muselo být už jenom dobře. Což se ukazuje, že to není pravda, že přestože Zuzana jakože přežije koncentrační tábor, vrací se domů, tak cukrovar je znárodněn a ona nedostane ani svůj dům, ani nic ze svého dědictví a žije jako chudobná žena, která je donucená se vdát a ten život nemá lehký ani náhodou po té válce. Takže ten konec, ten tak trošičku vybočuje, ten málo kdy v knížkách je to, co se děje dál a většina těch knížek končí právě osvobozením a my si potom domyslíme jenom samé sluníčkové krásné konce, což vlastně tady je ukázané, že to nebylo. Takže ta knížka je taková spíše depresivní. Jak jsem říkala, jsem fakt měla tentokrát ruku na ty depresivní knížky, takže jako mě až tak úplně nenadchla, určitě ta knížka má vysoká hodnocení na databázi knih, takže moje 3 hvězdičky ji nijak zvlášť neohrozily. Ale přečetla jsem si ji, dokonce jsem ji i poslouchala jako audioknihu. Je skvěle načtená, myslím si, že jakože určitě se dobře čte i dobře poslouchá, i když je napsaná tak, jak je napsaná, mě to nevadilo. Mě ten styl baví a čte se dobře, Jakuba Kalpata umí psát. Akorát prostě ten příběh mě tak nějak úplně už připadne, že ne, že to furt kolá, jo. Jako i když je silný, ale já už jsem těch příběhů z války četla tolik, že a o těch židovských dívkách, je jich fakt napsáno hodně. Takže je to jako už problém, už člověk více je kritický k tomu. Kdyby to byla moje první knížka, tak bych určitě hodnotila výš. A jako poslední knížku, tu mám knížku 7 smrtí Evelyn Hardcastlové. Tato knížka opět nevybočuje z té řady takových depresivnějších knížek, ale je trošičku o něčem jiném a
musím říct, že pro mě tato knížka je něco mimořádného. Už ta obálka je drahokam, bych řekla, ta obálka je nádherná, vyjímá se úžasně v knihovně. A všechno, co na té obálce máme, ať už šachovou figurku, pistoli, nějaký jed nebo kompas, to všechno je v té knížce důležité. Knížka je něco opravdu fantastického, a to v pravém slova smyslu. Protože určitým způsobem je to detektivka, ale dalo by se říct, že mysteriózní detektivka. Mysteriózních detektivek není mnoho a já vždycky právě takovou knížku dokážu ocenit, protože mám ráda, když mě knížka překvapí a když mě vezme dech. A tato knížka mě ten dech opravdu vzala. Ona je hodně silná, takže jsem ji četla dlouho, ona má skoro 500 stran a ta knížka se musí číst pokud možno jakoby najednou a nemět mezi tím čtením příliš velké pauzy. Protože ten děj je potřeba pochopit, vstřebávat a možná, že někdo si bude muset i dělat poznámky. Já jsem teda nemusela, ale opravdu těch postav je tady hodně, to upozorňuju, ale ten příběh je naprosto famózní. Jedná se o určitou detektivku, která je hodně podobná detektivkám Agáty Christie. Jedná se tu o jedno společenství, jedno panství, kde jsou jenom pořád dokola ti samí hrdinové, ty samé osoby a odehrává se tu právě vražda Evelyn. A tuto vraždu musí vyřešit jeden člověk, který ale prožívá 8 různých životů. Tady v této knížce se opakuje časová smyčka, kdy právě tento člověk prožívá pořád dokola jeden den, ale střídá právě hostitele, různé osoby. A z toho, co oni jakoby zjišťují a z jejich schopností, co dokáží využít, každý umí něco jiného, každý je jinak, já nevím, pohyblivý, jinak uvažuje, má jiné schopnosti, tak dohromady musí vyřešit tady tu vraždu, aby se právě osvobodil z tady z té časové smyčky. Ale když už si myslíte, že víte všechno, jo, a že už jste na to došli a už jste to všechno pochopili, tak přijde naprosto neočekávaný a šokující zvrat, a vy zase lapáte po dechu a znova jste v šoku a objevujete další věci, které na nás autor přichystal. Jak už je ta knížka má hodně vysoká hodnocení na databázi knih a zaslouží si je opravdu právem. Opět ji mám zařazenou mezi nejlepší knížky za tento rok a vyrazila mě dech svojí originalitou. Určitě se bude líbit lidem, kteří mají rádi Agátu Christie, protože tomu vyšetřování je tady opravdu věnováno hodně času. Tomu mysterióznu, ale podle mě je tu adekvátně času taky věnováno, což zase bavilo hodně mě. A tím to nějak vykompenzovalo to, že já úplně Agátu Christie jako nečtu. Ale tady se mně fakt líbilo všechno. Líbila se mně atmosféra toho panství, líbilo se mně nápad a líbilo se mně to, že jsem u toho fakt musela hodně, hodně přemýšlet a napínat své buňky v mozku, abych to vůbec pochopila. Dokonalá knížka, za mě velice, velice překvapivá, fakt famózní. A není to odpočinkové a jednoduché čtení, ale je to něco, nad čím budete muset přemýšlet, abyste to pochopili, ale pokud vás baví přemýšlet, tak budete spokojení. Jestli jste něco četli podobného, jak tady toto, tak mi dejte vědět, protože ta knížka mě nadchla a určitě bych si ráda něco podobného přečetla. Viděla jsem, že autor vydává, nebo že se u nás bude vydávat, myslím na podzim, další autorova kniha,
Takže si ji budu chtět přečíst, i když budu mít asi velká očekávání, takže nevím, jestli nebudu zklamaná, protože tady je nasazená ta laťka hodně vysoko. No a to je všechno, co jsem přečetla minulý týden. A teď vám ukážu, co jsem si pořídila minulý týden. A to je jenom jedna knížka. A to knížka Jak to vidí God. A je to Rozhovor na lodi. Tato knížka vyšla někdy v 90. letech, myslím, že v roce 92, takže je stará, hodně stará, no hodně stará, poměrně stará, řekněme. A teď vyšla nová knížka o Karlu Gottovi, drahá knížka, kterou já si budu asi přát na Vánoce. Ale já jsem si právě při té příležitosti, když jsem viděla, že vyšla nová knížka, vzpomněla na tuto knížku, kterou já jsem četla tehdy, když vyšla. A tenkrát nebyla k sehnání, šla z ruky do ruky, já jsem ji měla půjčenou. A moc se mě ten rozhovor líbil, vlastně v 90. roce, což je vlastně, myslím, že 92, takže je to 2 roky po revoluci, měl Karel Gott určité názory na to, jak to tady všechno bylo, jak on prožíval prostě ty léta totalitní. A já jsem tenkrát byla hodně překvapená, jaké má rozumné názory, krásné názory, názory, s kterými já jsem se mohla ztotožnit. A já jsem tu knížku chtěla, dlouho jsem nevěděla, kde ji sehnat, a teď pak jsem na ní zapomněla samozřejmě, a teď jsem si zase vzpomněla a na databázi knih jsem si ji pořídila. Takže jsem ráda, určitě se do ní někdy podívám, ráda si ty názory znova obnovím a počkám na Vánoce, protože si myslím, že ta knížka, která vyšla teď, je pak hodně drahá, stojí 1000 a více korun, že by to byl ideální dárek. Jo, už jsem tak nějak rozhazovala sítě, že nechci nic jiného, jenom tu knížku. I když se nám se moc nelíbí, že by to byl jenom jeden dárek, tak to drahý, ale já radši, než bych měla jako více drobností, tak radši bych brala tady tu knížku. Takže počkám, teď si asi pořizovat sama nebudu, ale ráda si přečtu tady tento Rozhovor na lodi znovu. No a to je všechno, co jsem vám chtěla tady tento týden ukázat, všechno, co jsem vám chtěla říct. Přeji vám krásné léto, že začíná srpen, takže už se točíme do druhé poloviny prázdnin. Doufejme, že bude jenom krásné počasí, že si ještě užijeme toho tepla, i když je ho někdy až moc. A přeji vám krásné knížky, pohodové léto. Jsem ráda, že jste se podívali na moje video a budu ráda za každý komentář, který mě napíšete. A jestli jste některou knížku četli, nebo se chystáte číst, jestli se vás na některou knížku nalákala, nebo jestli mě něco doporučíte, budu moc ráda za každý komentář. Takže zase za týden, naschledanou.